Dobrý den, tady je Radka Sýbrová. Já vás vítám tady na přednášce Pavla Hejného, která bude o vzdělávacích aplikacích. A Pavel Hejný je vlastně vývojář aplikací pro vzdělávání a v současné době pracuje na virtuální tabuli. A jenom bych vám chtěla říct, že v tohletom tracku máte možnost položit otázky i tak, že si zapnete mikrofon. Jenom když ji položíte, tak i když tak zase si ten mikrofon vypněte, anebo můžete ty dotazy psát do chatu. Tak teďka už předám slovo Pavlovi. Díky moc, Radko, za uvedení. Jinak je mě slyšet dobře takhle? Že tě předtím zkoušel v Audacity. Tak předpokládám, že jo. Díky moc za uvedení a díky moc za pozvání a za účast. Já mám přednášku s takovým velmi zvláštním názvem, že Real-Time Multiplayer Apps in the Browser. V podstatě vzniklo to tak, že jsem původně chtěl mít čistě technickou přednášku, ale potom mě oslovili, že by se hodilo i něco víc učitelského. A já se vlastně v téhle přednášce pokusím nějak to, co mám, tu znalost programátorskou, spojit s tou znalostí učitelského prostředí a pokusím se trošku předpovědět, trošku nastínit budoucnost sdílecích aplikací. Jak jsem se vlastně vůbec k tomuhle tomu celému dostal? Já když jsem měl 15, 16, tak mým velkým snem bylo dělat hry. A protože v té době frčel Flash, a což byla taková věc, pomocí které člověk mohl vyrobit aplikaci a okamžitě ji umístit na web, tak jsem se zaměřoval na výrobu věcí ve Flashi. A dlouho jsem měl sen, že vyvinu nějakou hru, že vyvinu nějakou složitější aplikaci. A to mi sice nějak nevyšlo, ale postupem času se tahle ta moje znalost docela zužitkovala, protože mezi tím, co jsem já vyvíjel hry a měl jsem nerealistické plány, tak můj dědeček napsal učebnice matematiky. A napsal ji v roce 2007, ale od toho roku 2007 se staly poměrně dost úspěšnými. Mimochodem jmenují se Hejného metoda. A já jsem vlastně vnuk toho Hejného, který napsal tu Hejného metodu. A nějak se stalo, že jsem pracoval jinde, ale potom potřebovali digitalizovat, potřebovali programátora. A tak jsme se s pár lidma v rámci té organizace, která vydává učebnice, rozhodli, že uděláme platformu pro elektronické učebnice. To byly 3 roky dozadu. A celé to spočívalo v tom, že obsah, který máme na papírových učebnicích, tak dáme nějakým způsobem na web, umožníme ho učitelům jako zobrazovat, umožníme se jim vytvářet vlastní pracovní listy, umožníme to promítat na interaktivní tabule. A nějakým způsobem děláme aplikaci, která bude primárně sloužit pro přípravu hodin, ale zároveň bude sloužit i jako jakási pomůcka přímo v té hodině. To se nám do nějaké míry povedlo, ale potom se stalo to, že přišla celá tahle ta koronavirová krize a my jsme měli aplikaci, která byla určena k přípravě offline hodin a k tomu, že ji mohli učitelé používat při hodinách, které v té době nebyly. A to bylo na jaře a my jsme si řekli, tohleto potřebujeme se z toho nějak vymotat, potřebujeme jednak nějak přežít a jednak nemůžeme z téhle celé situace něco vytěžit, nemůžeme nějakým způsobem pomoct, nemůžeme udělat něco, na co jsme se tyhle ty 3 roky nějakým způsobem připravili. A jedna z takových věcí, kterou jsme v té aplikaci měli, té aplikaci pro učebnice jiné metody, byl promítací mod pro interaktivní tabule. A ten nám technicky neúplně dobře fungoval a měl jako spoustu problémů, ale zároveň ve chvíli, když přišla karanténa, tak začal být dost k ničemu. A tak jsme se rozhodli, udělejme virtuální tabuli,
ale udělejme ji tak, aby se dala používat odkudkoliv. Z domu, ze třídy, z tabletu, z počítače. A nějakým způsobem jsme se dali do prototypování a to, co jsme měli, to, co jsme v rámci HEDu měli, tak jsme přetvořili v jakousi virtuální tabuli. Tu v téhleté době vyvíjíme už nějakého půl roku. Vyšlo z toho, že je to docela zajímavý a úspěšný koncept. Momentálně se hodně soustředíme na to, že nějakým způsobem chceme kombinovat tu online a offline výuku. A já bych v tady té mé prezentaci nebo v tady tom mém povídání nějak rád nastínil, jaké jsou vůbec možnosti aplikací, nebo co vlastně vůbec jde vytvořit v aplikacích na sdílení, kam až se dá dostat, co vlastně dnešní technologie umožňují, jaké konkrétní technologie to umožňují a co si myslím, že kam se tyhle ty sdílecí aplikace vyvinou a co například do 5-10 let uvidíme. Já celou moji prezentaci mám hodně mixovanou tím, že jsem hodně z těch slajdů dělal přímo v té naší aplikaci, v té naší virtuální tabuli, tak potom si s ním můžeme klidně spolu nějakým způsobem pohrát, protože když byste se do ní teďka přepojili, tak všichni uvidíme to samé. Prostě pokusil jsem se aspoň při téhle té mé přednášce nějak vžít do té role toho učitele, kteří nás dennodenně používají. A jedna z takových věcí, která mě vždycky velmi fascinovala, byla taková prezentace, showcase, prostě taková věc, která se jmenuje Mother of All Demos, kdy Douglas Engelbart v roce 1968 nastínil, jakým způsobem by mohly vypadat aplikace pro sdílení a pro kolaborativní práci do budoucna. A v té době to bylo něco naprosto převratného a naprosto revolučního, protože on vlastně na konci 70. let ukázal ten směr a ukázal v podstatě něco, jako je dneska Google Disk nebo Microsoft Disk. A ukázal to způsobem, že to fungovalo a opravdu nastínil tu cestu. A já bych... Já, a tohle je možná trochu otázka i na vás a budu se dívat do chatu, jestli nejsem moc technický nebo naopak moc málo technický, ale tím, že jsem programátor, tak bych vlastně já rád dneska nastínil, jaké vůbec jsou a existují možnosti takovýchhle aplikací a pokusím se jít po takovém jako trochu povrchu toho, jaké konkrétní technologie pro vytváření existují a jaká bude pravděpodobně jejich budoucnost. S tím, že jedna z těch věcí je, že nebudu mluvit o desktopových aplikacích, nebudu mluvit o mobilních aplikacích, ale budu mluvit čistě o prohlížečových aplikacích, protože si myslím, že tam je ta budoucnost. A zároveň jako řeknu proč. Jedna z těch věcí je, že v té době těch 2007-2008, když člověk chtěl vyvíjet něco na web, tak měl několik možností. Ta jedna možnost byla nějak horko těžko programovat v programovacím jazyce, který se jmenoval JavaScript, nebo jmenuje JavaScript, který byl v té době ne úplně dobře použitelný, byl extrémně pomalý, každý prohlížeč fungoval malinko jinak a velmi známý byl Internet Explorer, který fungoval ještě o dva řády jinak než ty ostatní. A takovým jediným rozumným způsobem, jak vyvíjet věci na web, bylo vytvářet věci přes Flash. Což byla nějaká proprietální technologie firmy Adobe, předtím to bylo Macromedia. A
tahle ta technologie v té době naprosto dominovala. Ve chvíli, když člověk chtěl udělat cokoliv trošku interaktivnějšího, musel použít flash a mělo to spoustu nevýhod. Ta asi základní, když jsme to na OpenAltu, je, že to byl uzavřený systém, který spravovala jedna firma. Jedna firma ho měla pod palcem, ta spravovala všechny updaty, všechny celou bezpečnost, všechny licence. A nedalo se to nějakým způsobem obejít, nedalo se tam nějakým způsobem si udělat vlastní fork nebo vlastní verzi tady té platformy. Taková trochu konkurenční tehdy na webu byly Java applety, které ale moc dobře nefungovaly a hlavně nebyly v prohlížečích v základu. Takže v té době v podstatě kdokoliv, kdo chtěl dělat trošku pokročilejší aplikaci, musel buď zvolit Flash a nějak se pozápasit s touhletou proprietální technologií, nebo musel jít jinam. Musel vytvářet typické aplikace pro Windows, případně Linux, nebo v té době trochu začínaly mobilní aplikace. V té době se docela dělaly aplikace v Javě pro Symbian a pro další proprietální systémy. Ale tady to, co jsem teďka popsal, je takový typický pohled, kterým se hodně lidí na web nebo na webové aplikace dívá stále ještě dneska. Ale tenhle ten pohled, který jsem popsal, není už dneska úplně aktuální a úplně dobrý, protože existuje celá řada technologií, celá řada nadstaveb a zlepšení, které celý ten webový svět tak neuvěřitelně posunuly, že si osobně myslím, že co se týká uživatelských aplikací, tak budoucnost je primárně na webu. A obzvlášť u sdílecích aplikací, obzvlášť u aplikací, kdy sdílíme vlastně nějakou jednu práci, kde se například voláme, nebo když pracujeme na nějakém jednom dokumentu. S tím, že taková první technologie, o které bych se rád zmínil, je TypeScript, což je nadstavba nad JavaScriptem, která dělá to, že samotný JavaScript bere a staticky ho typuje. To znamená, že já mám poměrně dost velkou jistotu, že mě i velmi velká aplikace bude fungovat dost rozumně a nebudou v ní nastávat různé neočekávané problémy, neočekávané věci, například s uživatelskými vstupy. A tahle ta aplikace mě bude fungovat docela konzistentně a docela konzistentně se bude dát zvětšovat, bude se dát škálovat. Taková druhá, bych řekl, naprosto klíčová věc, která se v tom webovém světě objevila, byl Node.js, což sice s prohlížečem přímo nějak nesouvisí, ale je to technologie, kdy se vzalo javascriptové jádro Chromu, nebo Chromia, a programy, které jsou napsané v JavaScriptu, se dají spouštět i na backendu. Tím pádem já můžu jeden kód, který napíšu jednou, sdílet jak pro prohlížeč, tak pro server. Tím pádem mě odpadá obrovské množství takové té práce, že bych musel nějaký kousek kódu pro aplikaci napsat do prohlížeče, nějaký kousek napsat na backend, tyhle ty dvě věci nějak synchronizovat, nějak se pokoušet ověřit, že vlastně fungují stejně, že jsou vzájemně kompatibilní. Tohleto dnešní vývojáři dělat už úplně nemusí, protože můžou psát jeden kód, který vyzdílí v rámci celé té aplikace. A pak na web nastupují další naprosto, řekl bych, převratné technologie, které webu dodávají jednak kompatibilitu a jednak ohromnou rychlost. Taková, o které se hodně mluví a která je v téhleto době hodně diskutovaná, je takzvané WebAssembly, což je v podstatě opravdu assembly jazyk, který se spouští v prohlížeči a funguje trošku jiným způsobem, než funguje JavaScript, protože v JavaScript
U JavaScriptu se často předpokládá, že člověk bude psát přímo JavaScript, případně nějakou jeho velmi lehkou nadstavbu, jako například TypeScript. Zatímco WebAssembly je jazyk, do kterého se věci kompilují. To znamená, že já momentálně můžu vzít téměř jakýkoliv programovací jazyk, který existuje, a převést ty věci do WebAssembly. Tím pádem se na web v dnešní době dokáží dostat věci, které bychom tam ještě před 5 lety jako nedostali, protože byly naprogramované v něčem, co je s webem víceméně nekompatibilní. A taková druhá věc, kterou WebAssembly na web přineslo, je ohromná rychlost. V podstatě WebAssembly je, co se týká rychlosti, srovnatelné s jazyky, jako je například C++. A tím pádem na webu můžou vznikat neuvěřitelně rychlé aplikace. A dostanu se vlastně k tomu ještě, jakoby jak přesně tohle to ovlivní webový vývoj. S tím, že teďka jdu opravdu hodně high-tech, co se týká webu, tak už dávno neplatí to, že by web znamenalo pouze to jedno prohlížečové okénko, do kterého bych ve kterém bych zobrazoval nějaký jeden dokument, ale samotný web nebo samotný webový prohlížeč je poměrně mocný nástroj na ovládání všeho možného. Od různých senzorů, například různé akcelerometry, GPS poloha, blikající LEDka, nebo vlastně jako téměř cokoliv, co na mobilu nebo počítači máte, až po ovládání opravdu velmi pokročilých periferií, jako je například helma pro virtuální realitu. S tím, že já teďka tady zmiňuji VR, opravdu virtuální realita na webu dneska funguje už poměrně dobře. Zatím teda nejsou aplikace, které by byly úplně nějak masově rozšířené a virtuální realitu na webu používaly, ale ta samotná technologie se použít dá a tím pádem je podle mě jenom otázka času, kdy se něco takového dlouho objeví a přijde tady něco jako Google Drive nebo něco jako Microsoft 365 a jenom místo toho, abychom si editovali dokument, tak si budeme editovat, tak si budeme kreslit v nějakém virtuálním prostoru. S tím, že já jsem tady zmiňoval virtuální realitu, ale takový základ nebo takový stavební kámen virtuální reality na webu je technologie, která se říká WebGL, což je možnost přímo z webu, přímo z toho okénka prohlížeče, přistupovat k výkonu grafické karty, která umožňuje v podstatě vytvářet na webu hry, vytvářet na webu poměrně složité 3D scény, dokonce akcelerovat na webu některé konkrétní výpočty nebo i 2D grafiku. Takovým, bych řekl, použitím, který se velmi často používá, nebo který už dneska je poměrně rozšířené, jsou mapy, které dneska už poměrně dobře fungují ve 3D. A je to podle mě taková první vlaštovka k tomu k opravdovým 3D aplikacím na webu. S tím, že těch věcí, které na webu jdou dělat a které web dneska umožňuje, je opravdu naprosto neuvěřitelné množství. Já jsem tady ten celý seznam vytáhl z jiné mé prezentace, kdy jsem na jiné konferenci právě prezentoval, co všechno ještě web dokáže. A těch věcí jsou opravdu stovky. Často ani mě samotného by nenapadlo, co samotný web dokáže. Já jsem tady vybral nějakých pár nejzajímavějších s tím, že se o tom určitě můžeme jako podiskutovat, pokud budete chtít a můžu konkrétně představit, co všechno by se na tom webu dalo udělat. Ale tohle to všechno, co říkám, podle mě vede k tomu, že web ztrácí ty nevýhody, které měl. Ty hlavní nevýhody webu byly, že se na něj poměrně těžko vyvíjelo, nefungovalo to celé úplně rychle, zároveň to nefungovalo různě v různých prohlížečích a nedalo se na webu udělat všechno, co se dalo udělat v desktopových aplikacích.
Tyhle ty jednotlivé body v podstatě padají s tím, že samotný web nestrácí tu svoji hlavní výhodu, a to tu, že uživatel má aplikaci instantně, okamžitě, nemusí si nic instalovat, nemusí si nic nikde nastavovat, opravdu napíše adresu nebo mu někdo pošle webovou adresu, ono se mu to zobrazí, případně odkliká nějakých pár povolení a je tam, používá aplikaci. A stejně tak si myslím, že co se týká aplikací, tak webové aplikace mají v dlouhodobém horizontu potenciál převálcovat i klasické mobilní aplikace, protože mobilní aplikace trpí v podstatě stejnou nevýhodou, jak ty desktopové, že si od někud musím něco instalovat, musím jít na nějaký ten obchod, ten to všechno má pod nějakou svojí kontrolou a teďka versus tohleto je tady ten web, kde opravdu můžu na cokoliv přijít a instantně to mám. A existuje taková technologie, která se jmenuje že Progressive Web Apps, která umožňuje v podstatě takový ten poslední krůček k tomu, aby mohla být mobilní aplikace v podstatě pro uživatele k nerozpoznání od té webové. A to, že já dokážu vlastně přidat web na plochu mobilu a zároveň dokážu sledovat nějaké notifikace, dokážu sledovat nějaké základní věci a dokážu ten samotný web načítat i offline. Tím pádem spoustu aplikací už dneska si hraje, například když se podíváte na Twitter nebo na Instagram, tak už teďka, když přijde ten z mobilu na web Twitteru nebo Instagramu, tak si můžete Twitter nebo Instagram přidat domovskou obrazovku a ta verze webová funguje víceméně velmi podobně, jak ta verze z Google Play nebo z App Store. To jsou takové mé předpoklady, proč v dlouhodobém horizontu bude web vítěz, nebo bude web vítěz všech těchto aplikací. S tím, že já bych tady rád něco trochu víc řekl o aplikacích, které běží v reálném čase. Já bych možná doposud většina aplikací, které na webu jsou, nebo které se používají, tak jsou aplikace, které si člověk načte, nějakým způsobem se v nich pohybuje, něco v nich dělá a až ve chvíli, když chce, tak si ten svůj obsah z té aplikace může někam poslat, nebo ho poslat e-mailem, nebo ho někam uložit. S tím, že ale už teďka jsou poměrně dost známé takové ty první vlaštovky aplikací, kdy vlastně, které nefungují tím způsobem, že já mám u sebe nějaký dokument, který edituju, nebo já mám u sebe něco, co edituju, až pak to nějakým kliknutím odešlu, nebo až pak to nějakým kliknutím někam pošlu, ale aplikace typu, kdy víceméně jsem na nějakém místě, na tom místě něco dělám, na tom místě něco edituju a tohle to místo vidí všichni a vidí ho všichni stejně, ve stejném reálném čase a víceméně tam není rozdíl mezi nějakýma verzema, mezi tím, kdy jsem co uložil, ale prostě všechno se to snaží být, všechno se to snaží imitovat takový ten pocit toho, že všichni jsme tady na jednom místě, všichni tady editujeme jednu věc na jednom místě v nějakém jednom čase. S tím, že určitě tady, pokud by vás to víc zajímalo, tak určitě můžu se dostat i víc do toho, proč takové aplikace můžou fungovat, nebo jakože jak konkrétně fungují. Každopádně existuje taková poměrně klíčová technologie, která je zase na webu, je tam zase relativně nově, která se jmenuje že WebSockets, která umožňuje to, že prohlížeč místo toho, aby si něco načetl, zobrazil a až po nějaké další akci uživatele si načetl něco nového, tak umožňuje kontinuální připojení na server, kdy vlastně stále dokážu přijímat a odesílat nové informace. Stále mám jakoby otevřenou tu linku, stále mám otevřený ten hovor, po kterém posílám informace. Já jsem včera tady na OpenAutu poslouchal přednášku od Petra Krčmáře, který právě mluvil o serverech
a o tom, jak ladit Nginx. A rozhodně pokud vy někde budete programovat a budete chtít nějakou takovou aplikaci, tak určitě používejte Nginx, protože jiné servery s WebSockety neumí podle mě úplně ideálně pracovat. S tím, že já se teďka nebudu pouštět úplně do konkrétních implementačních detailů, jaký je rozdíl mezi těmi jednotlivými technologiemi, které ty aplikace komunikují. Určitě, pokud budete chtít, tak vám to v dotazech můžu jít hlouběji. Já bych tady nastínil možná pár principů, které si myslím, že budou ve sdílecích aplikacích budoucnosti naprosto klíčové. S tím, že takovým prvním, nebo takovou první podle mě věcí, která je extrémně důležitá a která se zatím podle mě úplně nevidí a na kterou jsme se právě my v tom našem vývoji hodně soustředili, je jakási modularita. Jde o to, že když se podívám na nějaké současné aplikace, tak většinou vidím konkrétní aplikace pro konkrétní účely. Například mám Google dokumenty pro editování dokumentů. Mám Google prezentace pro vytváření prezentací. Mám Sheets pro vytváření tabulek. A teďka každá z těchto aplikací funguje velmi dobře, funguje pro ten svůj účel. Ale pokud bych já chtěl jako ještě něco jiného, tak zatím neexistuje úplně dobrá nějaká cesta, jak se to udělat třeba do těch Google dokumentů. Zatím si musím všechno, včetně toho jako sdílení, vykreslování, celou tu technologickou věc si musím postavit sám a vlastně jako třešničku na dortu do toho můžu dát tu konkrétní funkcionalitu, kterou chci. Tohle je podle mě věc, která nějakým způsobem čeká na rozseknutí, a to, že myslím si, že v těchto sdílecích aplikacích se bude muset ustanovit nějaká vrstva nebo nějaký jeden standard, nějaký jeden software, který bude řešit to synchronizování věcí mezi jednotlivými počítači nebo mezi jednotlivými lidmi. A tenhle ten modul nebo tahle ta vrstva bude zcela oddělená od té zobrazovací vrstvy, od toho, co konkrétně je to, na co se právě dívám, co konkrétně je to, co právě edituju, protože to je něco, co podle mě nejvíc brzdí, nebo co podle mě nejvíc brzdí v tom, aby víceméně všechny aplikace, nebo skoro všechny aplikace byly tak hezky sdílené, jako jsou například Google dokumenty, Trello, Figma a tak. S tím, že na tohleto jsme se opravdu hodně soustředili, já možná ukážu, jak si představuju, že to vypadá. Každopádně neznám moc systémů, které by s tímhletím zatím počítali, ale myslím si, že to bude jeden z velkých trendů. Já si tady dám vlastně tu naši tabuli, kterou máme, a tady to vám ukážu přímo živě, co tím myslím. Já tady mám nějakou virtuální tabuli, kterou si můžu nazdílet, respektive teďka simuluju to, že tam mám víc lidí, každopádně. Tady mám tady nějaké dva lidi, kteří se dívají na tabuli a něco si dělají, něco si píší, něco se kreslí. Každopádně, pokud v téhleté tabuli chci mít jiné věci, než ty, co tam jsou, než ty základní, než ten text, tabulky, nebo co, tak můžu udělat to, že si vlastně ty jednotlivé funkce popřidávám. Můžu si jednotlivé funkce modulárně přidávat, modulárně odebírat a tyhle ty funkce můžou být programované jinými vývojáři než těmi, kteří programovali ten základ. A tohle to si myslím, že je jeden z těch trendů, které budou a které velmi zvýší tu produktivitu takovýchhle aplikací. Pak,
Co si myslím, že je druhá věc, která je velmi klíčová, a to jakési rozdělení mezi velké integrační, já to nazývám, že velké integrační platformy a nějaké drobné utilitky. Typickou velkou integrační platformou je Google Classroom nebo Microsoft Teams. To jsou softwary, které umožňují dělat opravdu velmi velkou sadu věcí, většinou nějakou standardní sadu věcí. A je to všechno v jednom balíku pod nějakým jedním standardním přihlášením. Typicky je tam nějaký management, kterým si může škola nebo organizace nebo firma manažovat ty všechny jednotlivé typy věcí, které tam jsou. A celé to míří na to, aby ta jedna škola používala tu jednu věc. Aby ta škola nepoužívala část z Teamsů a že 80% z Teamsů a 20% z Classroom, ale aby používala všechno z jednoho balíku. A budou vznikat malé drobné utility, které budou řešit nějakou jednu konkrétní věc, ale tuhle tu jednu konkrétní věc budou řešit dobře. To bych typicky přirovnal k videokonferenčním softwarům nebo například k Zoomu, který se často používá vedle těchto velkých integračních platform. Řeší to víceméně jednu věc a řeší to tu jednu věc velmi dobře. A já osobně teda nevím, ani se neodhaduju, netroufám odhadovat, který z těchto dvou přístupů, zda ten přístup bude tady jedna velká integrační platforma, která sjednotí všechno, anebo bude tady spoustu drobných utilit, které si poslepujeme a budeme používat pro kartičky Trello, pro videohovory Zoom, pro tamto, hentamto, pro tabuli Callboard. Tak nevím, který z těchto trendů bude, ale myslím si, že tyhle ty drobné utility můžou minimálně hrát tu roli toho, že budou ukazovat směr, že budou ukazovat způsob, kam by ti velcí integrační hráči měli investovat. S tím, že takovým třetím trendem, který si myslím, že je extrémně důležitý, je podle mě jednoduchost. Myslím si, že dnešní stav, kdy je vlastně často velmi složité se v softwarech zorientovat. Není úplně šťastný. Já sám to hodně vidím na učitelích, se kterými my vlastně v rámci Callboardu pracujeme, kdy vlastně velmi často problémy, které tam jsou podle mě způsobené do velké míry tím, že například ti lidé, kteří tvořili Teamsy, tak je podle mě nevytvořili s ohledem na to, že typický uživatel Teamsu nebude programátor, nebude to člověk, který používá počítač 20 let a má všechno zmáklé, ale bude to člověk, který teďka je zrovna nucený jít dělat online hodiny a proto se nechce zabývat věcma, jako je práva ke sdílení, dvoufázová autentifikace, nastavení oprávnění a tak. S tím, že já osobně si myslím, že ten trend bude takový, že na to, aby tyhle ty nástroje dlouhodobě uspěly, tak budou muset být natolik jednoduché, aby se do nich dalo v podstatě okamžitě připojit, okamžitě v nich něco dělat a ten progres a tu složitost by přidávaly inkrementálně nějakým způsobem. My osobně máme velmi dobrou zkušenost s tím, že tu základní tabuli, ty základní věci si vytvoří učitel a ty ostatní přídavné funkce, ty všechny featurey, to, co tam všechno jde ještě dát navíc, to tomu učiteli často pomůžou udělat žáci. A nevím jaký ten model je nejlepší do budoucna, ale rozhodně si nemyslím, že dobrý model je udělat složitý software se složitými manuály a složitými školeními. Myslím si, že ten trend bude muset jít po co největší jednoduchosti. A
Takový třetí trend, co si myslím, že nějakým způsobem přijde, je rozdělený na nějakou hybridní výuku, online výuku, offline výuku, asynchronní a asynchronní výuku. S tím, že on je to tak, že před tím, než přišla koronakrize, tak víceméně všichni řešili výuku na místě. I my jsme vytvářeli software, který byl určený pro interaktivní tabule, které jsou ve školách. Když přišla koronavirová krize, tak najednou se řešilo, jak učit online, jak učit ve stavu, kdy jsou všichni žáci doma a učitel je doma, případně ve škole, ale prostě všichni jsou separovaní. S tím, že takové první vlaštovky tady toho se podle mě začaly objevovat o prázdninách, kdy nebylo úplně jasné, že jestli se nemůže stát, že se třída například rozdělí na dvě skupiny, nebo se ze třídy budou muset vyčlenit nějaké konkrétní skupinky žáků nebo nějací konkrétní žáci, případně učitel, a nějaká část třídy bude ve skupině, nějaká část třídy bude doma. A tohle to je věc, která si myslím, že bude potřeba, aby s ní jednotlivé softwary, nebo se kterou ty softwary budou pracovat čím dál tím víc, že budou umožňovat čím dál tím lépe manažovat menší či větší skupiny lidí, kterých je více či méně v rámci té dané hodiny nebo v rámci té dané online práce. A s tím souvisí rozdělení na synchronní a asynchronní, s tím, že rozdělení synchronní a asynchronní je, že zase dneska se hlavně bych řekl, že se dneska řeší synchronní. To znamená, všichni se ve 14:00 sejdeme na hodině přírodopisu a budeme tam 40 minut. Ale podle mě jedna z hlavních benefitů, nebo jeden z úplně nejhlavnějších benefitů, který vlastně může online výuka přinést, je to, že se všechny hodiny nebo celá výuka rozdělí na nějaké jako dvě části. Na tu část, která se odehrává přímo face to face nebo kamera to kamera, a na tu část, kdy se nějaké materiály vytvoří a tyhle ty materiály si ti žáci nebo učitelé budou zpracovávat někde asynchronně, doma, v lese, prostě kde jim to vyhovuje a kde jim to vyhovuje. S tím, že já vám teďka asi děkuju za pozornost a vidím, že už tady jsou nějaké dotazy a loučím se s takovouhle hezkou tabulí, kterou nám udělali žáci. Kteří se předstihovali v tom, kolik srdíček nakreslí. Já možná... Tak já ti ten dotaz teda klidně, Pavle, přečtu. Karel se ptá, dobrý den, bude ve vaší tabuli možné vytvářet více slajdů, tak aby to bylo dobře použitelné i pro přípravu na hodinu, ne na aktuální práci v hodině? Jo. Tady to vlastně vtipný, že na tohle to padla konkrétně tenhle týden, tahle ta otázka třikrát a bude. S tím, že není to teďka v úplně našich hlavních prioritách, ale určitě to bude. Bude to vypadat v podstatě jako sheets na excelovských tabulkách. Případně, pokud by byl nějaký jako konkrétní představa třeba, jak by to mělo vypadat, tak jedna z věcí, kterou bychom hrozně rádi, abychom tu představu věděli. Budu opravdu moc rád, když některý z učitelů má, jako ví, jak by to mělo být, nebo si myslí, že by to nějak být nemělo, tak budu strašně rád, když mě to řekne. Tak. Já jenom vidím, že Karle, píšete do toho chatu, když tak můžete tu otázku i říct na... Jo, jestli chcete k tomu něco doplnit, tak to můžete i říct na hlas, ale dobrý, teďka vidím, že jo, děkuju. Dobrý. Viděl, že mě vypadla kamera, tak jsem jí... Jo, když tak, já na sebe dám tady kontakt. Mám víceméně snad všechny sociální sítě, které existují. Ale možná je nejlepší e-mail. Hmm.
Jo, super, děkuju. Teď je to i v chatu. Tak já se tady možná zeptám, jestli nikdo nemá žádné otázky. Mě by možná zajímalo, co byl vlastně pro vás jako, co byla pro vás největší překážka v tom, když jste to vlastně vyvíjeli, co vnímáš jako, že byla největší překážka pro vás? Já bych řekl, že taková možná spíš nejzáludnější překážka byla ta, že my jsme to celé začali vyvíjet ten týden, kdy přišel ten první lockdown. A chtěli jsme to vypustit co nejrychleji. A měli jsme to za týden hotovo. Nebo samozřejmě tahle ta verze, která je tam teďka, ta je vyvíjena mnohem, mnohem déle a mnohem preciznější. Ale tu úplně prvňoučkou verzi jsme měli za týden. Ale mělo to poměrně úspěch, ale bohužel až takový, že jsme vlastně zjistili, že ten server padá. Ale tím, že já sám jsem primárně programátor a ne člověk, který spravuje servery, tak jsem opravdu nějakou dobu fakt nevěděl přijít na to, že kde je ten háček. A měl jsem právě při včerejší přednášce o konfiguraci serverů od Petra Krčmáře takové deja vu, že jo, aha, kdybych tehdy věděl, že nemám používat Apache, ale Nginx, tak bych si tehdy ušetřil spoustu bezesných nocí. Ale tak největší asi překážka byla ta použití správného serveru. Já to tady dokonce i mám takovém. Měl jednu takovou technickou přednášku o tom a pokud byste se pustili do vývoje nějaké takovéhle věci z pohledu vývojářů, tak rozhodně doporučuji pro real-time aplikace Nginx a rozhodně doporučuji použít nějaký framework na přenos dat, ne implementovat si to sám přes Socket.io. A ještě mě teda možná napadlo, že ty mluvíš o nás, nebo respektive o vás, jako množném čísle, tak jestli bys možná i představil ty zbylý lidi, který zatím vlastně stojí. Jo, určitě, to je dobrá otázka. My jsme na HEDu nás pracovalo hnedka několik, ale my jsme vlastně, HEDu je v podstatě ta firma, která HEDu je ta firma, která, ze které jsme vlastně vzešli. A tam nás pracovalo asi 10, ale co se týká toho, tak vlastně jeden projekták Honza Šedo, který stojí za hodně věc má v pozadí kolem hejného metody a je opravdu člověk, který to všechno spojuje, tak on je ten takový ten idea maker spolu se mnou a ještě s Jonášem Roseckým, který to se mnou programuje doteď. S tím, že vlastně my jsme vzešli z nějakých elektronických učebnic, které kde tam máme primárně učebnice hejného metody, teď ne jenom, ale momentálně ta tabule, ten callboard, na kterém děláme, tak z jiného metodu už v podstatě nějak moc nesouvisí, akurát, že máme trošku těsnější integraci s tou samotnou aplikací HEDu, kdy vlastně dokážeme dát nějaký, jako integrovat nějaký obsah z HEDu do callboardu. S tím, že to je možná taky taková možná, nevím, jestli výzva, ale taková věc pro posluchače, že ve chvíli, když já jsem tady poslouchal ty předchozí přednášky, mluvilo se tady o učebnicích, mluvilo se tady o nějakém obsahu, tak pokud byste měli nějaký obsah a chtěli byste mít nějaký místo, kam ten obsah můžete dát a jako nějaký vlastně interaktivní zobrazovač toho obsahu, tak budeme moc rádi se s těmihletěmi stránkami, který mají obsah, tak se s nimi nějak integrovat nebo nějak spojit nebo udělat nějakou synergii. Protože typicky v HEDu jsme měli ten problém, že jsme měli spoustu obsahu, ale neměli jsme úplně dobrou technologii na to, jak ten obsah zobrazit. A nějak jsme se to bastlili na koleni, až jsme došli k úplně jako separátnímu produktu, který tohle to řeší. Vím, že tady někdo posílá tam. Jo, někdo nám tam poslal do chatu callboard a ještě teda tady je otázka, nejradši přeložím do češtiny, abych
Prostě radši to nebudu číst ve slovenštině. Jaká je přibližná statistika používanosti služby a jaký výkon to vyžaduje? Je tady otázka. Pavle? Já tě, Pavle, ještě zkusím povýšit na moderátora. Jo? Jo, dobrý, tak vidím, že už se ti podařilo si zapnout mikrofon, tak Já jestli. nevím, co se stalo. Každopádně jsem na Edge. Ne, Dobře, tak jo. z Firefoxu mě to vyhodilo. Není to sice úplně, ale funguje mi to. Jo, dobrý, tak hlavně, že jsi tady. Ono už možná je to takový unavený, No. když už po 2 dnech to No. využíváme, tak já jenom jestli ti můžu vlastně teda tady zase přečíst nějakou otázku. A my jsme vlastně asi nezodpověděli tu o tom, jaká je používanost té služby a jaký výkon to vyžaduje. To jsme, Jo. myslím, úplně nezodpověděli, že se to mezi tím to někdy vypadlo. Tak jestli by Jo. ses k tomu Určitě, vyjádřil. určitě, to od, určitě, to odpo, určitě na to odpovím. Víceméně momentálně tu využívanost máme několik tisíc připojených jakoby lidí denně s tím, že nebo denně, najednou, jakoby v nějakém píku, s tím, že denně jich je myslím, že do 15 tisíc, ale co se týká, kolik výkonu to vyžaduje, to je velmi všeobecná otázka, protože
většina z toho výkonu, který to vyžaduje, podle mě ani není úplně efektivně zužitkovaná, ale jsou to nějaké neefektivity, které tam stále máme. Ale momentálně nám to běží na nějakém 20 nebo 30 dolarovém serveru nebo VPSC na DigitalOcean. Takže ten provoz není úplně 100% levný, ale zároveň to není nějaká velká válka. A určitě by to šlo optimalizovat. Super. A ještě tady máme otázku, jestli se dá ten board nějak explicitně vymazat po tom, co ho založím, se tady ptá Michal. To je taky velmi dobrá otázka. Vlastně jo i ne. De facto se vymazat dá. Dá se z ní vymazat všechno, co na tom boardu je, plus název, a tím pádem ten board jakoby nebyl. Ale nedá se smazat to URL zatím, protože jedna z těch našich strategií, co jsme dělali, že jsme šli doručit co nejrychleji, aby co nejrychleji jsme šli doručit produkt, který by by učitelé mohli používat hnedka. A tím pádem jsme úplně opomenuli uživatelský systém. Takže tam momentálně není nic jako správa mých tabulí nebo nějaká, jako, že by byl někdo administrátor a někdo by byl ten, co se na to dívá, že nejsou tam žádné, že práva pouze pro zobrazení a administrátorská práva. Funguje to prostě tak, že ve chvíli, když mám odkaz, tak do té tabule můžu kreslit. Zároveň existuje odkaz pouze pro zobrazení a s tím, že ve chvíli, když se připojím do téměř do jakékoliv tabule a něco do ní nakreslím, tak se mě automaticky zobrazí ve výpisu mých tabulí. Pokud to v tom výpisu mých tabulí mít nechce, tak na to teďka připravujeme, nech se to z toho výpisu dá smazat. A v té nějaké druhé vlně budeme dělat opravdový uživatelský systém. S tím, že momentálně jsme zjistili, že ono by to bylo hrozně hezké mít, ale my se teďka fakt primárně soustředíme na to, aby to co nejlépe fungovalo jednak pro obecně pro učitele a jednak aby to fungovalo co nejlíp pro učitele, kteří právě přijdou z Hamatu. To je taková první obsahová platforma, se kterou my to integrujeme. Vidím, že je tady otázka, že jestli to je nějaký serverový farmě, tak není. Je to opravdu jeden jediný server, na kterém to běží. A ono nevyžaduje, Bůh ví, jak velký výkon. Ono celé je to naprogramované právě přes Node.js, co je poměrně velmi výkonná věc na programování takových real-time věcí. A Zuzka tady má takovou velmi konkrétní otázku, že si nedaří použít modul pro hmat. Co může dělat špatně? Jo. Víceméně moc rád se s ní spojím a nějak to s ní dořeším. Předpokládám, že se jedná o vlastně, že ona přišla pravděpodobně z HEDu. S tím, že tam je to takové zatím trochu krkolomné, ale moc rád to s ní dořeším. Nebo nech mě napíše na ten e-mail, který jsem tady dal. Vidím, že máme nějakou zprávu, že jo, dobře. To je jako vtipná zpráva. Ne, mně se tohle to stává, že prostě, když bude opravdu živej OpenAlt, tak to udělám tak, že místo prezentace budu mít za sebou tabuli, na kterou mě kdokoliv z publika může kreslit. Jo. Aha, já jsem teď, že nebyl ve správný tabuli, já už vidím. No, tady toho je docela dost. Někdo staví pyramidy. A ještě tady máme jednu asi takovou docela obecnou otázku, že není tak konkrétní, takže bychom ji tady možná mohli otevřít, jestli se uvažuje o nějaké možnosti spustit on-premise. Opravdě řečeno, nevím, co to znamená konkrétně. Jo, já to taky nevěděla, ale myslela jsem si, že třeba ty budeš, tak jo, možná si nepoprosím. Teda. To je možná velmi jednoduché. Já mám ten Google. A cloud on-premise. Jo, rozumím. Asi jo, z té
Jenom abych vysvětlil, je to vlastně o tom, že jestli to, my to teďka celý běžíme na nějakém vlastním serveru a jestli to bude možné běžet na serveru konkrétní školy nebo organizace, tak takhle, zatím v nějakém úplně prvním plánu to není. Ale není to věc, kterou bychom přímo nechtěli, je to věc, o které uvažujeme. Dokonce uvažujeme nad nějakým modelem, že by to neběželo přes nějaký centrální server, ale že by to bylo nějak synchronizované peer-to-peer, teda jakoby mezi jedním a druhým klientem, že by tam ani nebyla, že by se vlastně ten server mohlo založit každý. A rozhodně uvažujeme o tom, že by to bylo end-to-end šifrované. Že by vlastně dva lidi nebo N lidí mezi sebou mohli kreslit, ale ten mezi server by to neviděl, protože že by to bylo šifrované od uživatele k uživateli. Ale nic z toho ještě není. Jsou to všechno takové věci do budoucna. Jo, vidím teda, že ještě na to chce někdo reagovat do chatu, tak ještě možná chviličku počkáme, jestli se k tomu nějakým způsobem nevyjádří. Vím, že spoustu lidí kreslí, což je docela vtipné. Tak já se možná zeptám, jestli má ještě někdo teda nějaké otázky, protože tady to oznámení chápu, takže pravděpodobně máme opustit tuto místnost a jít si povídat do jo. místnosti 1 a 2. Dobře. Tak, tak každopádně jsem ještě přepušlu odkaz na tu tabuli, na kterou se teďka kreslí. Kdyby se někdo chtěl podívat. Někdo tam teďka dělá nádherný trojúhelníky. Já děkuju moc za pozvání na konferenci. Budu se těšit na další, která už snad bude onboard. My moc děkujeme za to, že se zúčastnil a že si nám tady pověděl o tomhle zajímavém projektu. A já ještě jednou skopíruji, když tak kontakt na Pavola do chatu. A ještě vás upozorním na možnost, že můžete vlastně přednášky hodnotit na stránkách konference v tom programu, tak tam si můžete kliknout a u jednotlivých přednášek a potom se vám otevře taký formulář a můžete to nějakým způsobem ohodnotit. Tak jo, Pavole, moc děkuji za to, že jsi se zúčastnil a tímhle vlastně nám UPonaut končí. A stejně jako Pavel, doufám, že se příští rok uvidíme naživo a nejen takhle virtuálně. Tak se mějte moc hezky a doufám, že ještě zůstanete vytvářet tu krásnou tabuli, co se nám tam tvoří. Tak jo, jinak ještě děkuji. Připomínám, ta tabule, ono to ještě není vidět, ale ona má historii, to jenom upozorňuji, že potom můžu dělat takový timelapse toho a na dalším OpenAltu to pustit. Tak to by si bylo fajn, když se na to příští rok se na to všichni sejdeme a budeme se dívat na to, co jsme tam vytvářeli. To myslím, že bude fajn, když to takhle dopadne. Tak se mějte dobře a kreslete. Tak ještě jednou moc děkujeme, Pavle. Děkujeme.